Tak já bych se rád představil, já se jmenuji Olejník, ve Westernu mám na starosti český, slovenský a spoustu jiných trhů. Název té přednášky, sice v těch materiálech BGS je, že jsme nejprodávanější na Slovensku, což je pravda, ale chtěl bych vás ujistit, že s Westernem po loňských eskapádách z oktobra, novembra už je to zase v suchu, protože ty tajské povodně, tak to je něco, co se stane jednou za 100 let a věřím. Slyšíte mě dobře? Vpředu ano. Vzadu mě taky slyšíte dobře, já budu řvát. Tak, o povodních už se bavit nemusíme, protože povodně jsou za náma. V tuto chvíli už tento kvartál naše výroba se vrátila na tu předpovodňovou úroveň, takže i dodávky disků, kromě některých výjimek, jsou stabilizované a dostupné. Tak, jelikož máme fakt půl hoďky, tak pojďme na to. Kdo pozná, co je tohle? To je jeden z prvních disků od IBM z roku 1956, to je tady ta velká krabice. Úžasná kapacita 4,4 MB. Dneska máte 4-terové disky, 3-terové disky v malé krabice v rozměrech, které jsou 3,5 palce disku a váží to 500 gramů. To je historie. Tak, je to stále citlivé mechanické zařízení, my máme rádi, když se věci točí, ale je tam potřeba spousta speciálních dovedností a znalostí. A vyrobit disk není až tak jednoduché, ale vyrobit disk tak, by vám vydržel a četl a zapisoval po dobu životnosti, to znamená minimálně 2 roky, není až tak jednoduché. A vemte si to, že před 20 lety bylo více než 50 firm vyrábějící pevné disky, dneska už se to skonsolidovalo a spočítali bychom to na prstech jedné ruky. Důležitá věc, kdybyste někdy byli u nás ve fabrice, tak byste viděli, že tam chodí takový marťani s bílýma rouškama, v bílých oblecích, pouští se tam do speciálních vysavačů, směny jsou po 12 hodinách a proč? Protože když tam jdete, tak vás kompletně vysají, protože se to, ty disky se kompletují v clean roomech a ten clean room je specifikace, že tam nesmí být víc než 100 částic na kubický na kubickou stopu nebo kubický fut. Vemte si toto, těch 100 částic, vemte si to, že vy sám, nebo vy sami vyprodukujete tím, že jenom sedíte, anebo stojíte asi 100 000 mikročástic vy sami. Jo? Takže ty clean roomy, kde je opravdu maximální limitní hodnota 100 částic, jsou prostě opravdu high-tech zařízení a vyrábět disky není opravdu jednoduché. Jestli si vezmete, že mám takovou analogii s Jumbem, myslím, že tam bude ještě jedna fotka, jestliže Jumbo 747, která létá někdy od roku 1968, jestli se nepletu, je nadizajnované tak, aby zvládlo 30 000 letů a přistání, tak hlavička v disku musí zvládnout 600 000 takových vzletů a přistání. A tady je ta analogie. To, že dneska máme 4 terabajtové disky, je taky výsledkem toho, že výrazným způsobem rostla plošná hustota zápisu. A plošná hustota zápisu rostla tím pádem, i ta hlavička oproti tomu disku musela se přiblížit výrazným způsobem. A kdybychom měli stejnou analogii, jak s tím Jumbem 747, tak u disku, které se vyráběly technologii roku 1974, takové Jumbo by letělo 15 cm nad zemí. To byla zhruba poměr vzdálenosti velikosti hlavičky oproti médiu. To samé Jumbo v roce 2011 v technologii disku v roce 2011 by letělo 18 mm nad povrchem země. Představte si to obrovské Jumbo, jak letí 18 mm nad zemí. Tak. Akcelerace hlav. Ty hlavičky samozřejmě, co jsou uvnitř těch disků, na tom ramínku se pohybují nahoru dolů. Malinko je tam nějaký možný mikroposuv. Proč? Protože reagují na teplotu, ale to přetížení, které ty hlavičky musí zvládnout, co se týče podélného i svislého, je 1000G a 300G a člověk, který je vystaven zatížení větší než 9G, tak ztrácí vědomí. Takže kdybychom měli porovnávat hlavičky disku a člověka, tak hlavičky vyhrávají na hlavu. Takže ještě jednou, je to senzitivní, točící se mechanické zařízení, ale zároveň je to i obchodní příležitost, protože když se podíváte, storage je
z oblasti komponent poslední 4 roky pomalu jediná rostoucí oblast v těch komponentech. A jak se říká, místa na disku není nikdy dost. Tak, jaké tržní trendy nás ovlivňují? Místa na disku není nikdy dost, co znamená, potřeba ukládání dat stále roste a predikce, že oproti současnému stavu ten digitální vesmír, kolem kterého se pohybujeme, vyroste 44x až do roku 2020. A proč? Protože když se podíváte na to, jak žijeme v dnešní době tablety, telefony, mobily, jenom kolik vyprodukujeme z mobilu fotek, Instagramy, Googly, videa, YouTube, je to potřeba. V roce 2011 počet uživatelských vytvořených dat převýšil celý počet uživatelských dat vytvořených za posledních 5000 let. Jako. To je celkem dobrý, ne? A to si vemte, že to pokračuje. Jako. Tak. A bude to 1,8 zettabajtu, kdo to tam viděl. Proč? Protože se podívejte. Já si pamatuju informaci 4 roky starou a YouTube v té době ještě už možná patřil Google, přidával každý den 2 petabajty dat diskového prostoru. Každý den Google přidával 2 petabajty, to je 2000 terových disků, to tenkrát bylo, jo. Když se podíváte dneska na ten trafik, co je na Twitteru, Flickru, Facebooku, YouTube, 25 petabajtů za den, to je celkem dobrý. 4,5 terabajtu za den u Twitteru a na Facebooku 1,7 petabajtů. Kdo není na Facebooku? Tak je nás, já jsem myslel, že jsem jedinej, ale tak nejsem, je to dobrý. Já vám řeknu potom za chvilečku, proč bych vás poprosil, abyste na to Facebooku byli. Z jednoho důvodu, ale možná už jste to slyšeli. Jako. Toto jste možná... Víte proč? Víte proč mám rád Facebook? Ne, protože na něm nejsem, ale z důvodu jednoho. Protože každou fotku, kterou na Facebook nahrajete, Facebook z ní udělá 16 fotek. Ono má 4 regionální centra a z každé fotky udělá 4 různé úrovně rozlišení. Takže Facebook je ideálním zákazníkem pro nás jako diskovou firmu, protože z jedné fotky udělá 16. Takže prosím, jestli jste na Facebooku, tak uploadujte tam těch fotek co nejvíc, prosím. Když se podíváme, jakým výrazným způsobem se změnil i přístup k našim datům, já to vždycky říkám, že máme takové 4 úrovně, takové 4 levely. Ten první level, to je ten základní, to, že si vůbec ten disk koupíme a že na něho ty data ukládat chceme. Pro někoho je to level první a pro někoho je to level i posledním. Ti chytřejší z nás potom pochopí, že když už si tam něco nahraju a jsou ty data pro mě důležitá, tak by bylo dobré i ty data zazálohovat. Jako, kolik si myslíte podle vašeho názoru, že kolik procent koncových uživatelů na Slovensku zálohuje své data? Důležitá data, nemyslím nedůležitá, protože... Všude, vy jste optimista. Jako. Já si právě taky myslím z těch všude, kde dostávám nějaké informace, že to je po 10%. Jako. A teďka si vemte, že ti, co si k vám jdou koupit ty notebooky, ty jiné zařízení, tak kdybyste jim vysvětlili, proč je to potřeba zálohovat, o kolik víc byste teoreticky prodali diskového prostoru. Já vím, je to těžké, protože každý hledí na cenu. Mám na starosti 13 zemí, ne jenom fyzicky já, ale i s mýma kolegama. A všude, kde přijdu, tak všude říkají, my jsme cenově senzitivní trh. Náš trh je senzitivní na cenu. Jo? Ať jste v Rumunsku, ať jste v Srbsku, ať jste v Čechách, ať jste na Slovensku, ať jste v Řecku, obzvláště teďka jsou tam citliví na cenu. Ale všude jsou citliví na cenu, takže o ceně to není. O ceně to není. Jde o to, jestli ty data pro vás mají nějakou hodnotu, protože když přijdete o fotky svých dětí, které jste dělali pouze digitálně a nemáte je nikde zálohované, tak vám ten kus vašeho života už nikdo nevrátí. Kdo má víc než jeden počítač doma? Všichni. Mě už přestalo bavit si data vyměňovat doma po síti, po fleškách, po CDčkách. Je tady snad někdo, kdo by zálohoval stále na CDčka a DVDčka? Jako? Ne. Fakt? Archivujete. Archivovat. A zkoušel jste si třeba vzít nějaký ten archiv 5 let starý? Dobrý, tak jste asi člověk, který nepálí 48x. To je dobré vědět. Potom
je to v pohodě. Mě přestalo bavit si ty data posílat, mám jedno síťové úložiště, všechna data peru tam. Jo, je to jednoduché, dostanu se k těm datům drátově, bezdrátově, vně mé sítě i uvnitř mé sítě. A poslední věc je interakce s těmi daty, kdybyste chtěli vidět, co umožňuje VD Live a aplikace, které máme jak pro Android, tak pro Apple, jak se k datům dostat, jak s těmi daty pracovat a chlubit se. Či v tom uložišku diskovém za těch pět let také ty data počítáte? Tak určitě. Tak vemte to tak, magnetický záznam dat jako sám o sobě má víc než 30 let. Dokonce se udává, že z toho pohledu toho uložení dat ten záznam vydrží více než 100 let. Samozřejmě druhá věc je ten disk, je mechanické zařízení a když vám pracuje 24x7, tak se mechanicky opotřebovává. Jsou tam ložiska, točí se to, je tam motor. Takže kdo si dneska ráno, jestli s kým jsem se bavil, že má disk, který mu funguje 6 let, ano, pán je tam vzadu. A už jsme se bavili o tom před rokem, tomu říkal, že můj disk funguje 5 let a je stále spokojený. Je to fajn? Já mám disk, který měl první můj disk, měl 85 mega a ten má snad 20 roku. Tak je to důležité právě z toho, taky vemte si to, ty disky, prosím, bylo více než 60 výrobců disku, tak není boha, aby jsme se trefili zrovna my, ale jde o to, že opravdu i ten disk po těch 5-6 letech fyzicky odchází ve smyslu opotřebení, takže jestli vám funguje, fajn, ale chtělo by to červený radar, fyzicky koupit jiný disk, zazalahovat data a potom nemusíte ho vyřazovat, ať klidně funguje, ale třeba zálohovat aspoň dvakrát. Já jsem z branže, musím teda přiznat, doma mi nekleknul jediný disk, nekecám, ale zálohu na tři různé proto, protože vím, co to může udělat. A když k vám přijde zákazník, třeba k nám do Prahy, do kanceláře, řekne, mně spadl disk a říkáme, zeptáme se, pan Záchenský s tím má, můj kolega, který tu dneska není, má s tím obrovské zkušenosti, řekne, a zálohujete? A on řekne, zálohuju. A on říká, tak to je perfektní, tak data obnovíte ze zálohy. A on říká, a kde je ta záloha? No tady. Je rozdíl, co si lidi představují, že záloha. Záloha na stejném disku není záloha. Přišel pán, řekl, že je soudní znalec a že si data zazálohoval na externí disk. A ten mu teďka jako zlobí. Tak zazálohoval. Kopie není přesun, takže, ale to je potřeba vysvětlovat těm lidem. Navíc u toho zákazníka soudního znalce, tam to bylo zaplať pánbu jenom tak, že se vyměnil interface síťový a povedlo se to, jo? Ale záloha a záloha jsou dva různé pojmy. Když se bavíme o cloudu, když se díváme na cloud, tak cloud je teďka velmi populární slovo. My se na cloud díváme ze tří různých pohledů. První je takový ten public cloud. Jo, to jsou všechny ty Google, data centra, všechno to. Já jsem měl taky zaplacený jeden mega cloud, jmenoval se to mega upload. Já jsem si tam za $40 koupil místo na diskovém prostoru, zazálohoval jsem si tam všechny ty data, potom jeden den přišla FBI a ten disk, ten server mi vypla, tak a přitom já jsem tam jenom zálohoval data, to, že tam bylo 99% ostatních nepoctivých uživatelů, kteří si tam nahrávali pirátský obsah, za to já nemůžu. Mega cloud je cloud, nebo mega upload byl cloud, jo? Takže není cloud jako cloud. Potom jsou klasický privátní cloudy, to jsou ty data, které třeba firmy mají ve svých datacentrech, to jsou ty, které jsou uvnitř firmy, k těm datům máte přístup fyzicky. A to právě u těch public cloudů nevíte, vy si tam nahrajete něco, ale nevíte, kde to je. Je to v Argentině, je to v Číně, je to v Mexiku. Teoreticky, pokud nemáte co skrývat, nebo já mám jedno, že se k těm datům teoreticky může dostat někdo jiný, tak vám to může být jedno. Ale já třeba své data, své fotky dětí bych někam do cloudu neposlal. Jo? Takže to tak. A právě proto definujeme i personální cloud. A to je cloud, to je řešení, které fyzicky ty data máte u vás doma, v nějakém prostředí, kterému věříte nebo kterému důvěřujete, ale zároveň k těm datům jste se schopni dostat odkudkoliv a to je třeba i to naše řešení MyBook Live. Pokud budete mít čas, stavte se u nás na stánku. Tak, a ještě co se týče technologických trendů, my to vždycky porovnáváme s revolucí a evolucí. V tuto chvíli, když se podíváme, jaký je stav, revoluce přišla v roce 2005 a to se jmenovala kolmý zápis. My teďka evolučně
jsme dokráčeli k maximu, kam jsme schopni dojít, a to bude možná 1,5 terabajtu na plotnu. A to je evoluce, maximální evoluce té současné technologie, to znamená kolmého zápisu. A budeme se přesouvat k jiné technologii, která by měla přijít v roce, na trh v roce 2016, to je termálně asistovaný zápis. Funguje to už tak brutálně, že by to mělo fungovat tak, že ta hlavička přijde na to místo, na tu magnetickou vrstvu, laserem se zahřeje na vysokou teplotu, ty data se zapíšou do povrchu toho disku, představte si to něco jako zjednodušeně dvojvrstvé DVDčko, tak jak se zapisovalo, potom se to samozřejmě výrazně rychle musí schladit a pokračuje dál. Je to strašně složité, funguje to už v laboratorních podmínkách a reálně disky uvidíme v roce 2016 a tam se v tuto chvíli říká, že ta bariéra je 4 terabajty na plotnu, což teoreticky v roce 2016 až 20 se můžeme dostat k 16 terabajtům u 4-diskového provedení. A do té doby se z chytré hlavy chytří lidi vymyslí něco jiného, takže tak, jak jsme říkali, že disk je mrtvý a nevyvíjí se, tak uvidíme, co bude po roce 2020. Tak, proč Western? Protože máme skvělé partnery, a to jste vy. Díky vám jsme jedničkou na Slovensku, díky vám jsme nejprodávanějším diskem na Slovensku, ale samozřejmě kromě toho máme i široké portfolio, jsme cenově dostupní. Dřív, 10 let zpátky, jsme z pohledu produktového byl takzvaný follower, to znamená, nebyli jsme ti první, kteří by přicházeli s první terovkou, dvou terovkou, tří terovkou. V té době jsme se nehonili zatím být jedničkou, co se týče technologie, ale honili jsme se zatím být jedničkou, co se týče spolehlivosti. A protože kdo si pamatuje rok 98-99, já to tady stále opakuju jako Kánovo znamení, ale je to tak, tím jsme se poučili obrovský moc a kvalita je pro nás na prvním místě. A naproti konkurenci my říkáme, že neexistuje jeden univerzální disk pro všechny aplikace. Každá aplikace může vyžadovat malinko jinačí disk a máme samozřejmě to portfolio rozdělené jak desktopové, mobilní, enterprise, AVčka, externí a máme i SSD, ale ne v tom klasickém consumer slova smyslu. Kdo by se chtěl dozvědět víc o SSD, tak může se stavit u nás na stánku. To portfolio je opravdu široké. Kdybyste se podívali na Western 15 let zpátky, tak jsme byli pouze v tady tom segmentu, to znamená, to byly ty 3,5 palcové disky pro počítače. Od té doby jsme samozřejmě spustili 2,5, enterprise řešení, AVčka, SSDčka a boom, Exterek přišel někdy kolem roku 2006-2007. Máme řešení jak pro Mac, tak pro Windows, jak 3,5, 2,5, NASky, domácí zábavu a příslušenství. Tak, já bych tady chtěl výrazně mluvit o třech věcech. Nám se povedl 4 roky zpátky nová segmentace blue, green, black, modrý, černý, zelený. Definovali, ono už nevydávalo moc smyslu se honit zatím, jestli osmička každý lepší než dvojka, jestli 16 lepší než osmička, 32 lepší než 16, jestli 7200 otáčkový disk je lepší než 5400 nebo 5900 otáčkový. Honíme se zatím opravdu, aby jsme vám dokázali poradit ten správný disk pro tu aplikaci a proto jsme přišli s blue, green, black. A to už asi znáte a to přeskočíme, protože máme málo času. To je to, co znáte. Novinkou a poslední věcí, kterou jsme přidali, je barva červená. A to je to, co už jste někteří říkali, to je to, co není na skladě, nebo není na skladě v 2 a 3 terabajtech. Terabajt by měl být dostupný. Je to první světový NAS disk. Jmenuje se to VD Red. A proč jdeme do toho? 3,5 obecně svým způsobem malinko klesají i díky tomu, že klesá počet instalovaných desktopů. A naopak ty 3,5 se více a více dodávají do řešení typu domácích NASů, protože lidi pochopili, že doma ty data někde zalohovat musí. Dřív tu roli plnil desktop, dneska, když je populární notebook a notebooky válcují desktopy, tak ty data stejně se někam musí sypat a proto rostou NASy. Když se podíváte v tuto chvíli, jsme někde tady, ale výrazně a čtyřnásobně to má vyrůst během dalších 4 let. Podívejte se tady, to tmavé je 3,5 palcový formát, to světlé je 2,5 palcový formát. V roku 2016 ten poměr má být 60:40. My jsme v tuto chvíli přišli s 3,5 palcovým řešením speciálního NAS disku. Spousta lidí, kteří si kupovali domů NAS, řešili dva problémy. Řešilo jeden problém.
jaký disk si tam mám dát a kolik mi to bude stát. Pro ty jsme vymysleli Red, ale na druhou stranu říkáme, že ty naše enterprise řešení nejsou určené, nebo jsou určené i pro ty domácí systémy, ale nabízejí víc a rozhodně Red nepatří asi do toho prostředí, kde v tuto chvíli fungoval enterprise. Tohle jsou výrobci a naši partneři, se kterými jsme spolupracovali při launchi těch červených disků. A to, co jsem říkal, že to dilema bylo jediné, do takového NASu mám dát desktop, který je samozřejmě levný, ale asi sám úplně cítím, že ten desktop není úplně ideální disk do takové aplikace, anebo si mám připlatit a hodit tam enterprise disk, který ty požadavky na těch 24x7 na tu střední dobu mezi poruchama splňuje, ale samozřejmě je výrazně dražší. Red splňuje to, co potřebujete, je zhruba o 10% dražší než desktop, ale má spoustu feature, které vám to rozhodnutí těch o 10% víc utratit za ten Red jednoznačně ospravedlní. Ty disky jsou optimalizované jak z pohledu výkonu, tak z pohledu spotřeby energie, protože ta spotřeba energie u toho disku vychází z našich green disků. Ty disky jsou speciálně vyladěné a jsou vyvážené tak metodou 3D Active Balancing Plus, takže jsou vyvážené jenom v ose X a Y, ale jsou vyvážené i v ose Z. To znamená, na tom disku, když je zapnutý, tak vůbec necítíte, že funguje, je tichý. Má speciální firmware, který garantuje, že bude optimalizován pro spolupráci s NASA. Má spolehlivost 24x7. Je kompatibilní. Důležitá věc u těch NASů je ta, že vy si dneska koupíte dvouterovky a za 2 roky, když tam dáte desktop, přemýšlíte, ta nová verze té dvouterovky, bude mi ta fungovat? U Redu to nemusíte řešit vůbec. U Redu se vyvíjí firmware jiným způsobem a je tam 100% zpětná kompatibilita. To znamená, jestli dneska si koupíte dvouterový Red a bude dvouterový Red i za 2 roky, nemusíte řešit, jestli spolu budou fungovat. Budou fungovat spolu určitě, protože to je pozichrované firmwarem. A nabízí 3letou záruku. Nejčastějším problémem všech uživatelů, kteří jsou na diskuzních fórech, Synology, QNAP, co tam mám dát za disk? To řeší 80% požadavků firem, tady těch NASových firem, požadavků je, co tam mám dát. Bude mi to fungovat s tím? Red to řeší, protože Red, viděli jste tam možná tu tabulku předtím, je na kompatibility listu, byl testován těma firmama. Jenom taková věc, samozřejmě i ten, nemáme až tak moc času, ten systém je vyladěný pro spolupráci s NASem, kdybyste chtěli vědět víc detailů, jsme s kolegou u stolečku. A důležitá věc je ta spotřeba. My jsme udělali 5 šachtový systém, vyplnili jsme ho 3 TB redama, hodili jsme tam Seagate, taktéž, a podívejte se, rozdíl ve spotřebě 38 W ku 53. Jsou to disky, které poběží 24x7. Čím méně, že s proměnutím řeknu, žerou, tak tím ušetří i vaši peněženku. Teplota je samozřejmě zabijákem disku, takže teplotní graf vidíte u Redu nahoře. Čím méně je to červené, méně žluté, tím méně to topí, tím je to chladnější a tím se zvyšuje spolehlivost toho disku. To je napsané tady. Tady je ten 3D Balancing Plus. Nevím, jestli se mi podaří. Animace se nepodařila, nevadí. A takhle vypadá ten label. Kdo si už říkal dneska u stolečku, a kde je ten Red? A právě, že nejsou teďka momentálně, tak ho, kdybych ho vystavil, tak řeknete, jak to, že nemají u distributorů. Červená lepka, takže 4. barva do našeho portfolia. Kdybyste potřebovali vědět víc detailů o tom Redu, stavte se za náma, jsme tam, aby jsme vám pomohli. U našich exterek tam vidíme 3 takové základní oblasti a ta první oblast je Consumer Storage, druhá oblast je Connected Home a ta třetí oblast je SMB. U Consumer Storage to jsou ty naše klasické pásporty, MyBooky, 3,5-palcové, 2,5-palcové. Pásport znáte, nová verze, nový design pro rok 2012 už je u nás na stánku. USB 3.0, kapacity 320 až 2 terabajty, opravdu 2 terabajty v té malé krabičce přes USB 3.0. 5 barev a samozřejmě, co je důležité, máme pro něho odolné pouzdro.
V dubnu jsme s Pavlem Záchenským byli na jedné akci, on tam to pouzdro ukazoval, měl svůj soukromý disk, tak jsem mu říkal, že to třikrát pustí před zákazníkama na zem, aby tomu věřil. Třikrát to pustil, třikrát to zapojil. Takže odolné pouzdro opravdu ochrání ten disk. Ten disk samozřejmě, pokud chcete používat, nemusíte vytahovat z toho pouzdra. Z boku odtáhnete konektor, připojíte to přesto, takže ten disk je schován bezpečně a je to pouzdro ideální pro to, k těm datům se potřebuje dostat i outdoor, venku, nejen v kanceláři. 3,5 palcové disky, USB 3.0, v kapacitách 1, 2, 3, přibyde v brzké době 4 terabajtový disk. Samozřejmě součástí Passportu a MacBooku je smartware, což je software, který je určený právě pro ty koncové uživatele, kteří vůbec nemají Shine, jak se zálohuje a co zálohovat. On vám zanalyzuje počítač, řekne vám, rozdělí, udělá kategorizaci těch dat a řekne zálohu, ukážete mu, kam se má zálohovat, běží to i na pozadí, automatická záloha. Mí rodiče si udělají fotku digitální foťákem, mí rodiče si tu fotku do toho počítače stáhnou, ale kde ji potom najít a kde ji zazálohovat, to už je španělská vesnice. Takže přesně je to lokalizované, to znamená ideální prostředek, jak ty koncáky jim pomoct v tom, aby zálohovali. Samozřejmě kompletní řada produktů je i pro Mac, jak MyPassport, tak MyPassport Studio. To je disk, který má USB 2.0 a FIDE VIRE. A samozřejmě MacBook pro Mac. Novinkou poslední, je to na trhu poslední 3-4 měsíce, Thunderbolt Duo, máme ho i vystavený tam. Novinkou z minulého týdne z tohoto týdne je, že do takové externí krabice s Thunderboltem jsme dali dva Raptory, protože Thunderbolt relativně nám je schopen posílat až 300-400 mega za sekundu a Raptory jsou samozřejmě rychlejší než ty disky, které se dávají, takže nejrychlejší řešení externího disku Thunderbolt s Velociraptorama. Tak, to bylo k tomu Consumer Storage, Connected Home. V Connected Home, co bychom si představili? Samozřejmě chceme ty data mít někde zálohované centrálně a přistupovat k ním odkudkoliv, jak při zábavě, tak při práci. Akcelerovat, to znamená zrychlovat, centralizovat a zabavit. Accelerate pro tu centralizaci je ten síťový disk MacBook Live v té slim variantě jednodiskové 1, 2, 3 terabajty, v té tlustší dvoudiskové, která vám umožňuje udělat RAID kapacity 4 a 6. A samozřejmě je to řešení, které vám umožní k těm datům se dostat i vně vaší sítě. Nemusíte mít veřejnou IP adresu, dostanete se k těm datům zvenku. A samozřejmě oproti těm předchozím generacím, protože slýchám, vy jste měli síťový disk 5 let zpátky, on byl strašně pomalý, tak tyto disky už kopírují nebo přetahují data o rychlosti 40 až 50 mega za sekundu. Samozřejmě záleží na použité infrastruktuře v vaší domácí síti, ale samozřejmě lepší mít doma gigabit, správné síťové prvky, protože já jsem viděl, jak ten stejný disk s jiným routerem degradoval se výkon zhruba 30-40%. Takže ne vždycky je ta chyba v tom disku, ale já mám doma vlastní zkušenost, mě to dělá zhruba 40-45 mega za sekundu. Druhá věc, druhá pilířem toho té domácí zábavy je pobavit. Na to máme ty multimediální přehrávače. Jak bezdiskový vede TV Live, tak vede TV Live Hub, který má v sobě terabajtový disk. Samozřejmě, pokud máte síťový disk, koupíte si Live bez disku, protože já to mám doma udělaný tak, mám síťový disk a všechno streamuju ze síťového disku. Takže někdo, jak se díváte na video doma? Když máte nějaké video táhnuté z vaší legální cloudovské mega upload lokace. Já si nedokážu představit, někdo mi říká, že si vezme notebook, ten do toho notebooku hodí HDMI kabel a to hodí do velké televize. Funguje někdo takhle, jako? Fakt? To je brutalita, jako. Jak to? Jo, to je, a jako, že někdo přijde s notebookem dolů, třeba do obývačky, hodí si to fakt přes HDMI, to se nedokážu představit, to musí být takový, navíc mi to, já jsem to jednou zkoušel, teda bych, a mi tam ten obraz nějak neto, ne, nejde se na, no, nic, nechal jsem. Používám VDTV Live, doporučuji taktéž. A proto, protože byli zákazníci, kteří používali VDTV Live a chtěli streamovat video ve vysokém rozlišení po Wi-Fi, ideálně po G-čku, a nefungovalo jim to, tak jsme přišli dva měsíce zpátky s kompletním
řadou síťových produktů, routerů. Je tam i router, který má v sobě terabajtový disk. Jsou to dvoupásmové Wi-Fi routery, jak pracující v pásmu 2,4 GHz, tak i pětkové. Lokalizované firmware v češtině, takže víc informací u nás na stánku. Je to postavené teda, nesmíme to říkat, ale já to řeknu, je to postavené na technologii Cisco, jo? To znamená, není to určitě nejlevnější, ta low-endová čínská řada, není to úplně, je to takový zlatý střed, ale je to postavené na tom, aby to fungovalo, aby to běhalo a bylo to prověřené. Jo? Takže ten Connected Home, akcelerovat, centralizovat a pobavit na různých platformách pro různá zařízení, ať je to Android, Windows, Apple, cokoliv. A aplikace Where to Go, Where Photos, můžeme vám ukázat, to jsou ty aplikace jak pro Android, tak pro Apple, které můžete použít ve spolupráci s Livem. Tak, novinka u posledních těch dvou aplikací, cirka měsíc, můžete, je tam integrovaný Dropbox, takže přes ten mobil můžete zálohovat data do Dropboxu nebo přes tablet, takže jednoduchá a fungující feature. A poslední věc, SMB Sentinel, malý záložní server. Není to konkurence malých NASů do domácnosti, je to SMB řešení, je to nabízeno v kapacitách 4, 6, 8 a 12 tera. Je to důležité, je to postavené na Microsoft Windows serveru 2008 v ceně 25 uživatelských licencí a máme ho tam ukázaný, povím vám klidně o tom víc. Je to řešení pro malé a střední kanceláře, opravdu, kde ten server jednou postavíte. A vzdálená zpráva. Jenom ty licence Microsoftu stojí zhruba $1,200, koncová cena 4 terabajtů s dvěma dvouterabovýma diskama stojí $1,000 v koncové ceně. Tak. Nový partnerský program. Od 1. července, od 1. júla jsme spustili MyWD Partner program. Pokud jste byli v tom našem starším Select WD, přišel vám určitě e-mail na přeregistraci. Je tam spousta nových možností. Budeme konečně umět, že i ty body, které sbíráte, budeme umět proměnit něco na marketing. Jsou tam integrované školení z Western Digital University a bude spuštěný v brzké době i demo program, to znamená přes ten partnerský program budete schopni objednávat i demo vzorky. VD University, to je, nebo VD Univerzita, to je v tuto chvíli portál, který vám pomáhá prodávat, jsou tam vysvětlené a tréninkové moduly pro spoustu produktů, jak interních, tak externích, především externích. A každý měsíc, pokud si vyplníte některé kurzy, losujeme zajímavé ceny pro ty, kteří ty kurzy udělají. Čím víc kurzů děláte, tím máte větší šanci vyhrát něco od Westernu. A všechny marketingové informace, včetně manuálů českých, slovenských a dalších informací, najdete na vdbrand.com. Tak, jdeme malinko přes čas. Kdo vidí, co je na té fotce špatného? Rozlišení, jasně. Ten pán je takový jakýsi, kdyby vypadal, že včera pařil moc, ale... Ano, přesně tak. Když tam mluvím o Africe, tak tam nedám Jižní Ameriku. Tak, my jsme mladá dynamická firma, byli jsme založeni v roce 1970, to znamená je nám 42 let. Nejsme dokonalí, snažíme se být dokonalí, po kroku se zlepšujeme. Další krokem, na kterém teďka v tuto chvíli pracujeme, je mít lokální technickou podporu. Jedno lokální číslo, na které zavoláte, já vím, je to trapné, píše se rok 2012, měli bychom to dávno mít, ale věřte tomu, pracujeme na tom a budeme to mít. Tak a poslední video, tím kabát končí, každý koncert jednou písničku, já končím každou svoji prezentaci tímto videem, s tím chodím spát, to záleží podle toho, kde jsem. Snažíme se být rychlejší než konkurence a i díky za vaši podporu.